Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního vlogu. Dneska je sobota a čemu se směješ? Dneska je. A my dneska jedeme na Černý most. Tady dobrý. Pardon, vlak. Jedeme na Černý most a do centra Černý most. Jedeme tam pro boty hlavně, protože děti potřebují zimní boty. Vikinka dostala od Ježíška loni nový a už jsou jí malý. A my jedeme na film na Duinsa. No a to jsem chtěla taky říct, že pokud budou děti hodný, a budou poslouchat a budou se chovat slušně, tak půjdeme na Grinche. Já jsem jim to slibovala, jenomže Viktorka pak byla nemocná, já jsem byla nemocná a tohleto a támeto, takže snad teďko budeme konečně na Grinche. No to neříká, že se bojí, ale nebojí. My jsme doma koukali na toho starého Grinche. Víte, Leo? O Vánocích jsme se dívali na Grinche a tady ten je kreslený. Nebojí. No. A taky si musíme zajít někam na oběd, protože jsme neobědvali. A já se vsadím, že Vikinka by chtěla na to jezdit jídlo. Jaj, já chtěla jít na to jezdit jídlo. Prosím, já budu hodná. Ale jenom jestli budeš hodná. Já budu, prosím. Tak jo, Leovi, to je jedno. No, a hlavně... Já se sama budu vypívat. Uvidíme. Uvidíme, jo? Ano. Jo, tak zavřete očička a spinkejte. Tady jdeme dlouho. Jo? Tak zavři oči. Takže musíme koupit hlavně boty. Vikince bych ráda koupila ještě nějaký kozačky hezký. A Leovi asi nějaký tenisky ještě, nebo nějaký teplejší boty na ven. Asi nejspíš. A já nevím, jestli si něco koupím. Tatínek si nic nekoupí určitě. Tatínek si nikdy nic nekupuje. Táta má na to e-shopy. Ano. On se totiž vždycky objednává věci jenom na e-shopech a pak se diví, že mu to není, když to přijde domů, že jo. To je klasika. Tak víte, už spinka. To už usla. Tady ten furt nic. Ty nebudeš spinkat. Jdeme? Jo. Jdeme na Grinche? Jo. Jo. Tak my jsme na Černáku. Hrozně dlouho jsme hledali parkování, ale hrozně dlouho. Pojď? Jo. A tady není ten Duin. Ne, tady ne, tady nepůjdeme. Grinche, půjdeme na Grinche, to víš, že jo? Hezký je to. Maminko, hezký je to. Hezký? Hezký. Jo. Stoj. Táta tě opraví. Vikinka se taky upraví, viď? Čukám já. Jo. No pojď, neboj. No. Vikinka už nám utekla. Stůj. Tu má nějaký prolejzačky. Jo. Hele, tam je mají louskáčky asi. Chceš se podívat? Jo. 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 Hele, tady je nějaká hádanka. Jo. Tak, je tu hrozně moc lidí. A my jdeme teďko teda do CCC pro ty bodky. Vybereš si nějaký hezký bodky? Jo, tak jdem. Dětský koutek, viď? Tak mamka se podívá na nějaký ty bodky, jo? Tak si háčněte. Našel jsi něco? Tady to nejsou škopy. To je jenom, že šedivý, to bude mít okamžitě prostě to. No to ještě sami. Špinavý. A sami ještě, no. To. Jak si jednou nohou na tu druhou nohou šlápne, tak... No. Tady ty jsou hezky. A to je to samý. To bylo okamžitě špinavý. Se vás tady mají úplně boží kozačky. Oni vypadají, nebo já si myslím, že to vypadá úplně stejně jako měla Anna ty svoje v Ledovém království. Ne? Nebo to jenom si myslím. Jsou hrozně hezký. Ale nemají číslo. Já akorát doufám, že ti nesmrdějí nohy. Vikince vždycky. Vikince vždycky. Hop. Hop.
schválně zkusíme, jo? Co myslíš? Počkej, já se musím pojít. Držím ti palec, nebo ne? Jo, já to taky taky myslím, že jo. Projdi si. Stopni si. Projdu si. Co? Co děláš? Tady lezeš, viď? Jak lezeš? Takhle. Tak už máme aspoň vybraný Viktorce. Zimní boty jsem jí vybrala takovýhle krásný černý. To se mi hrozně líbí. A potom ještě kozačky. Tyhle jsme prosím nás dostali. A pak tady má ještě takhle černý kozačky. Zateplení. Jsou taky hrozně hezký. No a teď ještě Leovi musíme vybrat botičky. Leo si musí vybrat. Vybereš si boty? Jo? Ukaž, jak si vybíráš botičky. Jak si vybíráš? Tam je Olaf a Táve. Jak si vybíráš botičky? Ukaž. Jak jsi si vybíral? To ne. To nebudeme kupovat. Na maminku, ukaž mi to, jak jsi se vybíral. Takhle, vej. Tamto, no, jasně. Jo, ty jsou hezký. Počkej, máma ti sundala potom. Máma se spadla. Počku. No. Ale je. Leo. Těžký, veď? Musíš si zvykat, kamaráde, bude zima. Řekni. Zima přichází. Ne, zima se blíží, nebo je to bylo. Nechy? Já projdu zimu stejně jako táta, v teniskách. Tady máš palec. Tata má v zimě nejradši tenisky. To má palec, jo. Že dobrý. Jejej. Jejej. No musíš si zvykat, no. Tak Leovi nakonec teda bereme tyhle ty do sněhu. A pak tyhle ty koženkový, ty jsou hrozně hezký a jsou zateplený, takže super. Otázka je, maminko, jestli teda ten sníh bude nebo nebude. Ano, to je velká otázka, jestli bude nebo nebude sníh. Jestli neprojdeme zimu jako táta v teniskách. Kam jdeš? Já chci se ho tebe fotit. Tak běž vedle Lea? Ne, já chci se na tady dívat. Ale udělej pa pa pa. Pa pa pa. A udělej pa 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 za měsíc. Yeah. A nedělej babiny. Je tam někdo na ně. Okay, teď je tam Viktorka. Viktorko opatrně, ano. O, ty jsou vysoké. To má nějaké chrastítko. Chrastítko. Jsou boty s piercingem. A sakra. Jsou náctileté boty. Akorát to jsou fakt jenom boty na končku. Na co? To jsou akorát boty na končku. Tak si s tím mohla vyndat ten bordel. Jsi říkala, proč to nejde. Neběhej. Víš, že jsi nastydnutá. Tak neběhej. Huh.
Maminka říká, že tady máme menší problém. Líbí se ti, jak jsou vysoký? I mně se líbí, jak jsou vysoký. Akorát, že na tom foťáku to není vidět. Když takhle z boku a propneš nohu. Tak, teď je to vidět, ano. Teď je to vidět. Jo, vezme si je. A tu kabelku jsi si vybrala? Ukážu. O, je. Cídlo. Půjdeme. Táto, vem to. Chceme u vás utratit nechutně spoustu peněz. Já myslím, že to vypadá divně. Kolik máme dětí? Máme děti, jo. Tak my už máme nakoupeno. Chudák táta to musí odníst. A děti šly tady na jejich oblíbený blbosti, že jo? Jak jinak. Kouné děti. Je, ten papa. Tatínka taky papa. Tatínek taky papa. Maminka taky. Akorát je tu hrozně moc lidí. Maminka o tom jenom kecá. Co? Je maminka nepapá, tam o tom jenom kecá. A já furt. To dobrý? Já? Kleo se tady cpe hranolkama. No a my teďko přejedeme na Chodov, protože tady v kině byla hrozná fronta a mě upřímně vyhovuje víc Cinema City než Cinestar. Nevím. A přejdeme teda na Chodov a... přejdeme teda na Chodov, akorát, že kino jde asi až od půl šestý, je půl čtvrtý, takže půjdeme asi do dětského koutku. Děti si tam budou hrát, my si dáme něco dobrýho, aspoň to tam Honzikovi ukážu, protože vlastně tam bude probíhat ten můj, dá se říct, mama se raz? Asi tak? Hatava? Hatava? Hatava! Že tady, hejo! Tak pomůžu ti, jo? Ne, prosím tě, nepomáhej mu, nebo bude hřev. On tam chce sám. Jo, auto si bere. Já ti ho podržím, jo? Já ti ho podržím, ty tam vlez. Já ti ho podržím, ty tam vlez. A co teď děláš? On se tam snaží vylíst, prosím tě, víš? Ale on občas jako spadne třeba po tu sedačku. On na to, to má tak... grif. No jo, no. V šaránu se na to leze líp, viď? To je šarán, to je. Hej, ná mašinka. Tak, taková klasická předvánoční realita. Už půl hodiny jenom popojíždíme. Měli jsme co dělat, aby jsme se dostali vůbec z toho centra. No a teďko pojíždíme, no. Ještě, že nebydlíme v Praze. Jsme bydleli v Praze, jak se kupím dvojkolku nebo nějakýho smarta, se kterým to tady profrčím po svodidlech. A... papáš? Jo. A co to máš? To není bomber, to je popcorn. Vikinka má? Já mám. Já taky mám. Taky máš, viď? Maminka má taky. Tak my už jdeme z kina. A musím říct, že prostě originál Grinch s Kerim je lepší. Vikinko, jak se ti líbilo kino? Dobrý, bylo to úplně sranda. Úplně sranda, jo. Už jsme doma, už jsme doma. Brejle, no. Jde se spinkat. Pojď spinkat, jo. Brejle, no. Maminka je má, ty si je zahodil. Tak šup, táto, ode Mikej. Jak se drží. Tak ode Mikej. No, teď nám zazlo světlo. Kledu, rozsvítíme. Já Pomka si vás taky všimla, když jste vedl toho šimla. Táta zdržuje, víš. Tak čau, prdelko. Plác. Plác, co děláš? Jo, aha, tygr. Tygr dělá plác. Tak plác, šup. Čau, tygře. A Leo udělá taky? Ahoj. Leo. Dobrou noc. Košu. Ty už jsi taková vošpinkana, taková vošpinkana. Ona je taková šipková růženka asi. Dobrou noc, Viktorie. Dobrou noc. Ahoj. Ahoj. Ahoj.
Ježiš Maria, prosím. Dobrou, já. Dobrou. Dobrou.